Takže čus, já jsem Sudoman a dneska vám přináším, kolik máme těch tipů? 10. 10 zajímavých tipů, jak zlepšit kvalitu vašeho videa. Takže čus, já jsem Sudoman a vítejte u nového videa. Podívejte, mám takový pěkný ksicht tady. Takže čus, já jsem Sudoman a sorry, že jste tady museli tak dlouho čekat, já jsem se byl naobědvat a stříhat neumím, ale to nikomu nevadí. Teda aspoň mě ne. Dneska jsem si pořídil nového kameramana místo stativu, takže konečně to video bude stabilní. Ne, ty jsi fakt hrozný kameraman, s tebou se prostě nedá pracovat. Ne, co to děláš? Dneska jsem zkusil nový styl, jak natáčet video a snad to bude kvalitnější. Takže v komentech jsem četl, že byste chtěli vidět let's play na hru Assassin's Creed. Tak jsem tady se hrou Far Cry 4. Takže čus, já jsem Sudoman. Takže dneska bych vám chtěl ukázat můj nový globus. Počkejte, kde? Já si pro něj musím skočit. Pojď sem. Jo, a tady mám můj nový globus. Čau, já jsem Sudoman a dnes jsem si pro vás připravil nové video. Dneska bych vám chtěl ukázat můj golfový míček, přibližovat vám ho nebudu, protože se mi prostě nechce.